Informace pro závodníky, live kontakt muži minus 74 kilo. Po ukončení disciplíny K1 v ringu číslo 1 proběhnou zápasy live kontakt muži minus 74. Fischer, Karase, Lund, Patka, Kindlmach, Lank, muži, minus 74 kilo, proběhne v ringu, momentálně probíhá zápas K1, ještě máme dva zápasy K1, potom Lank, muži, minus 74 kilo. Ring číslo 2, Kutov.